Republika v pohybu je ekonomický plán Pirátů, jak rozhýbat zamrzlé Česko. O práci expertních týmů se dnes baví Jiří Hlavenka, investor a dlouholetý radní Jihomoravského kraje. Ahoj. bordušek, ekonom, akademik a člen RVU. Moje jméno je Olga Richtrová, já jsem pirátská expertka na sociální a rodinnou politiku a trh práce. No a všichni chceme dostat Česko do první ligy. Jak na to? Proč vyšší minimální mzda táhne nahoru celou ekonomiku? Co na tom je, že když zaměstnavatelé zaplatí víc, tak nakonec všichni prosperují? Není to kontraintuitivní? Není to paradox? No není. Podívejme se na to úplně jednoduše. A o co by vlastně měl, měl usilovat stát? No přece, aby vlastně lidé měli pokud možno co nejvíc peněz. Jo. Je to, to je vlastně jedno, jednoduchá rovnice. Stát je tady primárně proč, vůči lidem, ty dokonce vyšla nějaká studie, překvapivá, že když lidé mají víc peněz, jsou šťastnější. To je asi nečekané, to nikdo nečekal. Takže stát přece je jednou z jeho úloh, a možná jednou z těch nejdůležitějších. Jak tomu pomoci, aby moji občané brali co nejvíc peněz a měli co nejvyšší příjmy ta minimální mzda je vlastně jeden z těch, jeden z těch faktorů, kterým ten stát vlastně duchá ty mzdy nahoru, posouvá, snaží se je posouvat a z mého pohledu ta smysl vlastně minimální mzdy, teď aspoň jak ho vnímám, já není v tom, nastavme ji tak, aby to teda jako ty lidi nějak přežili, úplně jako nehladovili každý druhý den, ale třeba každý třetí, tak takhle ji nějak nastavme. Ale naopak si říci, že minimální mzda je podle mě jako stropová nízká mzda, Taková, kde to ještě nedusí tu ekonomiku. Jo, to hmm. znamená, vlastně největší možná, že na dní už to začne způsobovat jako vážné problémy. To znamená říkat se, jaká je ta minimální mzda vlastně stropová, taková, kdy jako nespůsobuje dramaticky zvýšení nezaměstnanosti. Nenutí firmy velmi dramaticky začít přesovat tu výrobu do nějakých levnějších zemí. Uh, nenutí velké propouštění, nezvyšuje prostě tady tyhle problémy. To znamená najít vlastně tuhle hodnotu hmm. a říct si, tohle je vlastně ta minimální mzda, protože znamená, že lidé vlastně dostanou ty peníze, který, což my chceme, aby dostali. V skutečně lidé s velmi nízkými mzdami, to je, to je špatný pro všechny. Jo? To je špatný pro ně, prostat, pro pro zaměstnavatele, to je k ničemu. Jo? Proč je to špatný i pro zaměstnavatele? To je jediný, co mi na tom nehraje. Uh, protože si myslím, že takhle podporujeme v podstatě tady etablování a jakousi proliferaci lidí, kteří vlastně jenom těží z té levné práce. Ne, ne, nepřidá, ne, mají velmi nízkou přidanou hodnotu, protože se jim pořád jakoby vyplatí ve vodňanském kuřeti, nejmenujme, zaměstnávat prostě lidi za jako ubohý vlastně mzdy. A, není, a ta firma vlastně není schopná, protože je to pro ně jako hrozně pohodlný, pracovat na tom, aby třeba efektivizovala výrobu, aby dělala složitější, náročnější výrobky, jo, aby, aby vlastně se soustředila na tu tvorbu zisku tím, že posouvá přidanou hodnotu nahoru, nikoli že exploatuje tu vlastně nejlevnější pracovní, pracovní sílu. Teď to, teď to řeknu možná tvrdě, jo? a teď to jako se na to mluví. Já si myslím, že vlastně takovýhle firmy moc nechceme. Jo, Takže ty vlastně firmy, je, jako... chceš vytlačit z trhu firmy, co dneska... Já říkám, zvyšte tu přidanou hodnotu a nebo tady nebuďte. Když to neumíte, tak asi moc to... Jo, jako k čemu vy jste? Já neříkám, zničme je. Jo, to prostě ne... Ale já si myslím, že ty firmy jako najdou tu cestu. Jo. Našli ji v tom Německu, Rakousku, no našli, jo, kde to jde prostě ty nejnižší mzdy jsou dvakrát, třikrát. Tak když jí, a mají tam taky ty vodňanský kuřata, ne vodňanský, ale třeba Salzburský, nebo já nevím. No a taky ty dokázali, ano, nějaký kuře. Tak to nějak dokázali. Jo. Tak prostě hledáme tu cestu, jak to vlastně taky dokázat. Tady, tady, to prostě nenutí ty firmy k těm inovacím. Inovací jsou vždycky hmm. Dokázala to nějaká ze zemí, řekněme, z toho našeho středovského prostoru? Tak asi nejlepším aktuálním příkladem je Polsko, kde je minimální mzda vyšší než u nás, asi 25 tisíc korun přepočtu a je to pořád jako dynamická, dynamičtější ekonomika, než je nyní ta naše. A... Je to právě tím, že už při té celkové nízké úrovni mezi tom středoevropském východním regionu té ekonomice levné práce, kterou nějakou dobu Polsko zažívalo taky, tak vlastně to je něco, co prostě tahne tu, tu tlač, píš jako tlač, či motivuje firmy k tomu, aby opravdu byly produktivní a nesoustředili se jenom na to, na, jako využívat ty úplně nejhůř placený, nejhůř placený zaměstnání, který, nebo nejhůř placené práce, které ale potom také generují minimální předanou hodnotu. Hmm. Co já píš, jako, bych to trošku strukturoval, to uvažování o minimálním vzdě. Jako, kdyby mi někdo řekl, že před 25 lety, že budu jednou sedět v nějakém podcastu, což tehdy neexistovalo slovo podcast, a, a že budu dokonce jako nějak nebudu proti minimální vzdě, při vysokém minim, zvyšování minimální vzdě, tak bych se taky divil. Ale ono jsme se od té doby jako něco dozvěděli v tom, že ten jednoduchý obrázek, který se učí na začátku každého kurzu ekonomie, kdy se uvádí, že když se reguluje nějaká cena příliš vysoko, a typicky právě jako minimální mzda nad nějakou rovnovážnou, tak vzniká přebytek nabídky a v případě trhu práce tedy nezaměstnanost. Ten obrázek platí, byl také mnohokrát potvrzen, opravdu ve většině kontextů, co byl studován, minimální mzda zvyšuje nezaměstnanost v těch konkrétních segmentech, které ovlivnila. Jako Je nutné si přiznat, že ano, ale ne vždy. A jaké jsou ty okolnosti, proč někde ne? Proč někde naopak nemá dopady na nezaměstnanost a má třeba někde dokonce i zvyšuje? Jedná faktor je, že zvyšuje také takzvaně nabídku práce. To je, že někteří lidé, kteří by spíš při nízkých vzách, ani se nesnažili pracovat a žili třeba na dávkách, tak raději pracovat jdou, protože se jim to vyplatí. Ona ovlivňuje dvě strany toho trhu práce. Druhý je ten, který, druhý faktor je, se týká vyhýbání se daním. No. Je v určitých sektorech, a zejména v těch menších firmách, neformálních, v gastro třeba, je právě ta praktika. Vždycky, no. Nedávno jsme se o tom bavili v podcastu právě, že se vyplácí zaměstnanci z části kešem. No. Kvůli regulací minimálním mzdy si často firmy nedovolí platit jim méně než minimální mzdu. A Hmm, takže jim doplatí ukrát minimální mzdu, formálně zbytek cashem. Zvýšení minimální mzdy pro tyto lidi pro, má potom ten efekt, že zkrátka ty firmy jsou, vyplácí více s tou oficiální cestou. Tedy pro v těchto těch částech ekonomiky je vlastně vyšší minimální mzda dokonce způsobem, jak omezit, omezit daňové úniky těchto firm. A nemá reálný efekt na, na zaměstnanost. Druhý faktor jsou samotné dávky, že nakonec tady máme nějaký sociální systém a něk lidé, kteří mají velmi nízké mzdy, tak mají tak jako tak nárok na nějaké dávky a při vyšším mzdě, včetně té minimální, někteří budou brát nižší dávky nebo někteří je nebudou brát vůbec. Taky to znamená, není administrativní. Já nemám plně ráda to slovo, protože je sociální podpora je něco, co okay. si myslím, že líp vyjadřuje, uh, že se snažíme, aby se lidé z toho dokázali vymanit. Okay. Mm. A to, mm. o čem se dneska bavíme, je, jak se z toho dostat, mm. z té někdy i závislosti na státní mm. sociální podpoře, když my chceme, aby to byl odrazový mm. můstek a byli jsme mm. schopni se o sebe postarat sami. A, a posledně, jasně, okay. se za pejorativní výraz. Ale uh, poslední faktor je, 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 taky ten, nakolik se, nakolik do jakého trhu práce vlastně takové zvýšení minimální mzdy přijde. A jednou se, když prostě ta minimální mzda ovlivňuje lidi, kteří mají nyní berou nízké mzdy, protože nakonec opravdu jsou tak málo produktivní, že řekněme, když je minimální mzda, převedu to na české, česká čísla, uh, kdyby byla 20 tisíc, tak ono se už je nevyplatí ani za těch 20 tisíc zaměstnávat, protože jejich Produkt, jejich hodnota, čemu říkáme mezní produkt práce v ekonomii, je právě těch 20 tisíc. A nebo je to tak, že oni pracují nyní za 17-18, ale reálně ta hodnota, kterou vytvářejí, je přece jenom o něco vyšší. Třeba 23, 25, 27 tisíc. Zvláštností české ekonomiky je, že má velmi nízký podíl mest na celkovém uh, hrubém domácí produktu. Ano. Okolo 55%. To je velmi nízký. Jinými slovy, Mnohem větší část toho vytvořeného produktu se nakonec odchází ve formě zisků či dividend vlastníkům kapitálu. A vlastně to říká, že nějakým způsobem i ta produktivita práce je větší, než by se zdálo z těch samotných mest. Což v podstatě znamená, že pro řadu firm to také znamená, že pokud by z nějakého důvodu platili vyšší mzdy. Těch důvodů může být víc, jo. Není to jenom vyšší minimální mzda, ale i třeba proto, že bude větší konkurence mezi firmami o zaměstnance, že nebude tak koncentrované třeba nějaké lokální podniky v nějaké no, venkovské ne. oblasti, kde je obrovská, no to vodňanské kůřek, obrovská drube, žádná, tak najednou je velký zaměstnavatel a má tu monopsonní sílu. No, no, Takže kdyby těchto, z těchto různých důvodů firmy platily vyšší mzdy, tak budou fungovat dál, jo. Tak jako tak. Jenom budou mít o něco menší zisky, ty lidé, co tam bydlí, budou mít o něco větší mzdy. Je to z části také o tom rozdělení toho produktu, aniž by to mělo nějaký vliv na zaměstnanost. A jestli může, ona jsou to stejná pravidla pro všechny. Jo? To znamená, pokud se to zvedne všem. Tak tak není důvod, aby prostě jedna firma zkrachovala prostě s, mm. v tom podobném segmentu. No. Asi to nedělá dobře. A tak se třeba taky o něco zvýší, samozřejmě cena mm. té výsledné služby nebo produktu, která je někdy, někdy až jako příliš vlastně nízká vlastně neadekvátně. Jo? Mm. My, my neříkáme různý pravidla. Já nevím, já naopak říkáme stejný pravidla a možná jestli ještě, ještě bych dodal, ona se, ty, ty námitky proti minimálním mm. když teda pominu samozřejmě tady tu, tady ta, ty, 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 lobby těch nízkoplatících hmm. jako firm, které dlouhá leta byly takhle jako naštosované za hospodářskou komorou, což doufám, že se přece trošku jako mění. Kde, kde je to jejich životním zájmu přesně jakoby, nechat si více zisku a dávat, méně, dávat méně, méně lidem. Tak když vlastně tady, tady toto, toto pominu, tak jeden jako vlastně docela velký, význam vlastně těch vysokých mest je, že pak se třeba taky dají snížit daně. Jo. Hmm. Tady ten, my, my, často říkáme, podívejte se na Švýcarsko, tam jsou nízké daně. Proč nemůžeme mít daně jako Švýcarsko? Jo? No jo, jenomže to Švýcarsko, které je zhruba stejné jako, jako Česká republika, tak ono na, s těma nižšíma daněma vybere na jednoho člověka pětkrát víc, pětkrát vyšší částku než Česká republika. No protože vytvoří hodně té přidané hodnoty. No to se ten stát pak financuje, to znamená, mohou snížit ty daně. Jo. Mohou je snížit i těm firmám, mohou je snížit vlastně všem. Jo. Takže, takže vlastně ten, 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 ten jaksi dopad nebo ten význam je tam ještě, ještě vlastně v tom, že ten stát, i ten stát nakonec, prostě hmm. vlastně není takové jako nešťastný situace, hmm. jako my, když nevíme, kde škrtnout a ten schodek, že jo, teďka jsou jako kolem toho vlastně boje neustále. Takže vlastně i to je samozřejmě ten velký význam, že pak ten stát jako, jako ten moudrý star, ví, že pak vybere více a může, pokud je teda hodnej, tak, tak sníží ty daně, nebo je pod tlakem voličů a tak dále. Hmm. Já přemýšlím ještě o tom Polsku, protože to je hodně jako nedávný politický rozhodnutí, který oni učinili. V roce 2017 se tam začala významně zvyšovat minimální mzda a pokud mám správný čísla, tak se od té doby zdvojnásobila. Teďka jsou vlastně na 50% té mzdy průměrné, či na zhruba nějakých 25 tisících korunách, což ještě v poměru k tomu, co si za to můžou v Polsku koupit, je zase ještě o něco víc, mh, tí, než uh, našich 25 tisíc. Takže si to můžeme představit podle mě jako třeba 26,5. A to je minimálka v Polsku. Uh, co by to znamenalo pro nás? My teďka máme um, cíl, schválili jsme ho už, dostat se postupně na 47% průměrné mzdy. Já jsem dlouhodobě se domnívala, že ten kompromis bude pouhých 46%, tak jsem to i navrhovala v minulých letech. A teďka teda budeme cílit skoro k těm 50%. Stačí to? Já, já jsem v tomto takový empirický ekonom. Já si myslím, hmm. že ekonomika je velmi složitá a jako úplně není jednoduché si říct, uděláme takový jako procenta a tím jsme rozhodnutí a takhle to, takhle to budeme. Já myslím, že vlastně ti Poláci na to přistupují relativně chytře v tom, že oni prostě posouvají a koukají, koukají, co se stane. Jo? A protože vy nemůžete předvídat prostě ty reakce trhu. A já bych byl nejraději, kdybychom zvolili stejný postup, to znamená, zvyšujeme to klidně dvakrát za rok, vždycky o kousek a kvalitně vyhodnoťme, co to přinese. No, stalo se něco, začalo masové propouštění, končí firmy, přišla bída na zem, co se děje. Pokud, se, pokud by se něco takového stalo, tak řekneme, hát, tak to prostě mm -hmm. třeba pozdržme na, na, na půl roku, nebo to nějak strukturojeme, třeba regionálně, ty cesty jsou jakoby mm -hmm. velmi různé. A dokonce by se třeba nebál, a to už jako teď možná návrh radikální, to zvedat, ale dát si možnosti snížit v případě, kdyby vypukla, řekněme, obří krize, ale 20. leta minulého století, kdy vám díří jako šíleně vyjaskaluje zaměstnanost na desítky procent, tak v tomhle případě řekneme, ne, tohle je, to je devastující tak to třeba zase jako trošku snížíme. Ty lidé budou mít málo furt lepší, než by byli dlouhodobě bez práce. Jo? To znamená, nechat si to vlastně jako nástroj. Já myslím, že ten stát se nesmí bát používat tyto nástroje. My někdy jsme takový jakože že volnotržní hrozně. Ká do toho se to je věc mezi a zaměstnancem. Ne, ale pokud to nefunguje, hmm. tak ten stát vlastně má využít ty nástroje, které má. A využívá to mimochodem jako všude na světě. Tohle není, nebo dívejme se hlavně na tu západní Evropu, prostě na nám jako blízkou, prostě podívejme se, čeho dosáhly ty země té prosperity a, a těch vysokých mest. Tady ty jsi zmínila tu mm. paritu kupní síly, že v toho Holandsko to má někde o 80% nahoru. To znamená, ano, je tam dráž, ale prostě lidé s minimálním zdou si regulárně mohou koupit skoro dvojnásobně tolik, co ti, co ti u nás. No to je přece sakramecké rozdíl. Mm. A ta země je jeden z ekonomických premiantů posledních let Evropy. To znamená, funguje to. Jo? Já bych se, jako nebyl bych dogmatik a díval bych se, co funguje, dělal bych jako měnil bych věci, ale naučit se je vlastně analyzovat a vyhodnocovat, což je tak jedna z věcí, která nám chybí. Jo? Ta analýza, vyhodnocení, závěry, další krok. A připravenost dělat změny a říct, tady to můžeme ještě zkusit a tady jsme ta se možná spletli. Trochu, no, dělat ty změny, prostě nebát se toho, nebát se jako určitýho, jako, že někdo bude křičet, no vždycky bude někdo křičet, ale ten stát by se neměl úplně bát. Ale vždycky bude někdo, jehož práce nebude mít cenu, ty minimální mzdy. To je něco, s čím si zase úplně volný trh sám neporadí. Jsou lidi, kteří můžou mít větší zdravotní znevýhodnění, anebo vlastně opravdu podprůměrnou inteligenci. Jsou lidi, kteří neobstojí uh, v té klasické uh, konkurenci trhu práce. Uh, já jsem přesvědčena, že předtím nemáme zavírat oči, hmm. protože takových lidí... Za prvé není málo, a za druhé pro dobré fungování společnosti podle mě potřebujeme, aby měli svoji možnost smysluplného uplatnění. A jsem přesvědčená, že máme urychleně dotáhnout um, zákon o sociálním podniku a vůbec se začít bavit o celém segmentu sociálního podnikání. Jako o něčem, co dorovná ty rozdíly a umožní, aby pak i ta minimální mzda byla výš. Jako za mě ten důvod je. Uh, Tihle lidé dnes někdy v některých segmentech právě oscilují okolo té minimálky, ale oni prostě spíš potřebují často i další podporu do provázení, nižší úvazky, anebo někteří um, prostě mnohem pomalejší tempo. A aby obstáli, tak je to potřeba uznat, že tenhle člověk vlastně není úplně konkurenceschopný, ale přitom bude s tou nějakou malou podporou dávat svou přidanou hodnotu společnosti bude užitečný, bude se sám cítit mnohem líp, než kdyby seděl dny doma právě na té sociální podpoře. A taky My si vydělá víc, vlastně než ta... z toho trhu práce úplně. Jo? Prostě zažady jsou invalidní. A dochod, no. cílená politika přesně na tu úzkou, nakonec ne úplně to malou úplně, řekněme, ale, ne. velmi specifickou skupinu, když to tam minimální se týká ty lidi, co pracovat můžou, jenom nyní berou nízké mzdy a podle toho, jak se nastaví takové ty realistické hodnoty od 45 až po dokonce i 60% mediánu, pak znamenají, že taková minimální mzda se týká 5, 10 až takových 15, 16% nynějšího rozdělení mest. To znamená, že by ten nejspodnější oca z toho rozdělení mm. vlastně se jako zkompre, zkompresoval pro těch nejméně vydělávajících 10, maximálně asi 15% mm. zaměstnanců. Ale těch, to už je to poslední číslo, to už je spíš jako krajní případ, kam až tak jako maximálně jít, mm. jo, rozhodně mm. lepší jít, jako opatrnějíc a přesně zkoušet, to postupně zkoušet. vyhodnocovat. No. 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 Pro mě... ten, ten český kontext je jiný právě i tím, že zase je spousta studií, které zkoumají dopady minimální mzdy a ona opravdu obvykle tu nezaměstnanost vyšuje. Zase v českém kontextu to zkoumali ekonomové Sergej a Štěpán Jurajde a Jakub Grossman. Za ta zvyšování minimální mzdy, která měla tu vlastnost, že navíc byla hodně skoková, že byly období, kdy se, ne, období, kdy se neměnila a pak zase nějaká vláda rychle, pak rychlý růst, pak zase nic, tak to vlastně umožňuje to vůbec i měřit. A dopad v tom českém kontextu byl, byly minimální vlastně nulový a ten důvod podle mě právě je tím, že tady je prostě velká vata toho, yeah. jak jednak se z části se týká lidí, kteří dostávají minimální mzdu jako na papíře a reálně dostávají peníze kešem. a za druhý ten, že nakonec i ti lidé, co jsou, jsou placení takhle velmi nízko, ta jejich reálná produktivita je vyšší a ty firmy nemají problém je takovou minimální mzdu absorbovat. Yeah. A, a hmm. co si budeme povídat, že ten problém s nezaměstnosti je malý u nás? Není tak nulový, je nulový. No, to jako další, že? Není nulový perifér. Výchovy na tolik nízká, že? Tak, jo, ale, ale třeba jsou periferie, kde hmm. to až tak nízký hmm. není, kde jsme prostě hmm. 4, 5, 6, 6 což už teda není, není hmm. málo, ale jsou to třeba případy, kde ty, ty lidé, jako jejich normální jako režim fungování hmm. jsem na pracáku a dělám hmm. šolichy. Prostě mně se vlastně hmm. nevyplatí pracovat na ten plný úvazek. Jo? To znamená, já jsem tam vždycky něco jako krátkodobě a pak tam zase spadnu a pak zase na chvilku, jo, aby, aby, nějak vlastně brali, takže vlastně hledají cestu k té podpoře, jo, takže stát si stejně vlastně platí, jo, stát stejně ty prachy jako vynakládá vlastně, jo, který by, který by, který by prostě tím, tím zvýšením té, té mzdy jako by nemusel. A, a, oni nepracují, protože si jim nevyplatí pracovat. To vlastně hmm. nenajde se asi člověk, který by řekl, nesouhlasil s tvrzením, že práce se musí vyplatit. Práce musí být něco, co, co se mě do, jako, jako, skutečně jako zaplatí a vyplatí, protože se nemůžu jako, jako, pracovat, aniž by mě tam cokoliv hmm. přenášelo. A hledal se s tým mimo hmm. ten tak, kterých teda je po hříchu bohužel jako, jako, hodně. Dělám pendlera v zahraničí, hmm. zase nic nepřináším, přináším jenom té druhé zemi, hmm. tady nemám nic ani pojištění. To je, to je velmi často v těch hmm. regionech problémových, které jsou obvykle ne vždy, ale hmm. obvykle pohraniční. Že to. U nás známe to z Noemsko, kde prostě tam, tam, je, tam je to penderství tak na denním pořádku. Hmm. A ono vlastně strašným způsobem vlastně ničí pracovní návyky, protože vlastně ty lidé opravdu jako si jako zaběhnou do toho, do toho Rakouska v sezóně pracovat, tam si relativně vydělají, ale pak jsou třeba tři čtvrtě roku v podstatě bez, bez hmm. jako práce, což si myslím, že je nezdravý vlastně jo, pro mladé lidi třeba. Hmm. A to už je takový Řekněme, tu jsme se palčivej, tu hm. ale detailnější problém specifických regionů. Já si přeju, abychom měli schopnost reagovat právě i lokálně, třeba přes lokální úřady práce na tohle. A dneska už se tomu věnovat nestihnem. Co mě hodně zaujalo a myslím, že to ještě budeme potřebovat pořádně probrat, je právě ten odliv zisku, o kterém si hm. mluvil Libore ty a o tom, že se s tím zaměstnavatelé poperou, když potřebují zvýšit svou efektivitu a produktivitu, aby zaplatili. To není jenom ale odliv, jo, to je bez ohledu na to, jestli ty zisky jdou zahraničním vlastníkům nebo domácím. Prostě u nás. Pro, proto Mám, taky říkám, to... a předvídatelně, oni musí no. dostat určitý čas, jo. To není, to není jako, že od zvýším produktu, to, že to šlo, jako, to dávno udělají, Potřebuji na to dostat ten čas. Ono je taky něco stojí. To jako, buďme malinko hodní. Nedostáváme pod extrémní rychlý tlak. Jo? Ale... Ať je to nalajnováno tak, na několik let tak dopředu, přesně, když tak s možností jako ten růst minimálního městě zastavit, než každý přesně, rok mít tak. Jako politickou válku ano, ano, to to 20. To vlastně prosince dostojný, ve sněmovně ano, o tom, jestli se náhodou nezvýší minimální od 2016 Tak to tak tohle rozhodně ne. A to je krásný závěr, protože to přesně jsme udělali. Máme tady postupný předvídatelný růst minimální mzdy až 47 té mzdy průměrné. Chceme podpořit motivaci těch nízkopříjmových skupin obyvatel pracovat. Chceme, ať se práce vyplatí a dává důstojné peníze na život. A zároveň nám záleží na tom, aby se nám i skrze růst minimální mzdy dařilo táhnout ekonomiku nahoru a dlouhodobě zvyšovat. Uh, příjmy lidí v Česku. Vidíme, že to jde v Polsku, minimální mzdu dál valorizovat budeme a výsledky ty uvidíme v příštích letech. Posune to české firmy i stát k inovacím, k ekonomice s vyšší přidanou hodnotou a jak rychle uvidíme ty výsledky. O tom se budeme bavit zase někdy příště. Dnes jsme si povídali s Jiřím Hlavenkou, investorem a dlouholetým radním Jihomoravského kraje. Díky za pozvání. A Liborem Duškem, ekonomem, členem Nervu a akademikem. Díky za pozvání taky. A moje jméno je Olga Richtrová, jsem pirátská expertka na trh práce a rodinou a sociální politiku a těším se na slyšenou zase příště. A dostaneme Česko do první ligy.